hlavně to, že co se týče headlinerů třeba vystupujících na této akci, který tady proběhly nebo který tady vystoupili, že to bylo prostě úžasný. Protože to byly vzpomínky v podstatě na naše mládí. Na 80, 90, oba dva ty dny byly skvělý prostě, ač tady vystoupili Alphaville, Thomas Anders Modern Talking Band, a nebo pak na sobotních 90, což je o desetiletí dál, třeba Labuš, Headway, Dr. Alban, a to jsou všechno jména, který prostě zaručují kvalitu. A jak hodnotíte účast na akci? No já jsem byl teda mile překvapen, protože jsem měl pocit, že vlastně po celém tom covidu, po celé té záležitosti, že lidi trošku se třeba bojí chodit, anebo že se třeba nechce, přece jenom i ta finanční situace dneska není jednoduchá, takže vlastně možná by tohle mohla být možnost, že bych těm lidem chtěl všem poděkovat za to, že podporují muziku, že chodí na ty akce. A bylo to skvělý, ta účast byla úžasná. Skvělé publikum, ať to stojí cokoliv, děláme vše pro to, abychom jej bavili. Moc jsme si to užili. Jednoduše je na nás, jaké máme publikum. Většinou je skvělé, proto dnes bylo úžasné. Jak jsem říkal, moc jsme si to užili. Když jsme hráli Flame, bylo pro nás velkou ctí, že nás chce vidět tolik lidí a přišli se podívat. My pro ně můžeme hrát a to je ten největší kompliment, jaký můžete jako umělec dostat. Znám Karla Gotta, tedy byl jsem jeho kamarád. Myslím, víte, byli jsme kamarádi, měl jsem ho velmi rád. Je velmi smutné, že nás opustil takto příliš brzy. Byl to jeden z nejpřátelštějších a nejinteligentnějších lidí. A taky nejhorší řidič, jakého jsem kdy potkal. Nicméně byl to výjimečný umělec. On my left hand side, this is Carson Brock on keyboards. Dave Gertz on guitar. Alexandra Mell on bass. And Jacob.